No jo, dej mu pusinku. Hej, závěru se. Dávám mu tak půl minuty, pak to zdá. Zaboří hlavu do toho až. Víš co, kdybys měl dlouhý kousek, jako možná jako suchý zip, ale... Tak jo, sundej si tričko už, ale. Nedělej fóry, už si sundej tričko. Tak dělej už. Sundej tričko a nesměj se jak blb. No. To jsem taky zkoušel nasát to, fakt to nejde, hele. Cože? Ty šolvo! Ty jsi šolva. Tričko. Myslím, že žádá výměnu vody. Dostaneš ledovou. To nevadí, klidně ledovou, ale hlavně ne od Tomáše. Kdyby to nebyl můj foťák, tak bych tě urazil. Máš vodotěsný foťák? No. Ty jsi šolva, já jsem ti to načal. Nahráváš ucho, prosím tě. Tak vidět jako. Co to udělal vlog? Jsi sladký. Máte náhradní trik. Dejchej nosem, až budeš dole, jo? Dejchej nosem, fakt? Ještě? No to už. 1,56. Tak málo? Pozdrav pro diváky nějaký? Víc? Hele, jak je krásně omrzlý v tom obličeji od té A co čelíčko, dobrý? No. Rybička bude.